vlastně každá ta kultura, každá ta společnost má svého boha, svou bohyni nebo nějaký ten svůj ženský princip, který obdivuje. Třeba jako Egypt měl Isis, která vlastně je v tom božství ta nejvyšší jakoby bohyně a nejobdivovanější a nejmilovanější, tak každá křesťanská kultura má zase panenku Marii. Jak to vnímáš ty? Snad jedna z nejoblíbenějších duchovních bytostí. Napodobně, jsme na tom stejně. To je vlastně prvopočátek všech pohádek, všech mýtů o matce, o rodině, o dětech, o kvalitním vztahu partnerským, třeba mýtus o Isis a Osiridovi a jejich synovi Horovi v podstatě je naprosto archetypální. Ten se snad udržel nějaký 20 000 let tady třeba v té naší, nebo v několika dalších následných po té egyptské prvotní dávné civilizaci a pořád si ho pamatujeme, pořád má to tu sílu v sobě, to svoje kouzlo. Vlastně když ta žena někde zrazeného, zabitého, ztraceného manžela jde hledat, najde ho, oživí ho, počne s ním ještě dítě Hora a zase naváže ten vztah, ten trojúhelník, vlastně ten základní archetypální trojúhelník té svaté trojice, takové v té nižší úrovni, jo. Otec, matka, dítě. A jsme zase u toho základu té rodiny, že jo, jestli je tam jedno nebo víc, už není důležitý. Ale to je vlastně právě klasický trojúhelník obrácený směrem dolů, který někde, určitě to znáte, představuje třeba ženský princip. Protože zase trojúhelník se špičkou nahoru představuje mužský princip. To je jedna z těch úplně nejzákladnějších archetypálních záležitostí. A v tom spojení právě, třeba se k tomu ještě dostaneme, ale to spojení muže a ženy a dítěte je právě základní a je spojený tím tou špicou dolů a tam nám to ukazuje na ukotvení v té zemi. Takže maminka země je pro tu rodinu vždycky a byla desítky tisíc let evidentně zpátky velmi důležitá. A když se dostaneme zpátky k tomu archetypu Isis, ona v podstatě v tom spodobnění přišla i do toho křesťanství jako panenka Marie. Vlastně od samého počátku jí zase v té ikonografii stavili na ten půlměsíc, což byl atlantský symbol, na kterém stávala Isis. Isis vždycky držela toho Hora, že jo? Zrovna tak vlastně v té ikonografii Maruška drží Ježíška, modré šaty, sedm hvězd prvotně nad hlavou, což je zase odkaz u Isis na hvězdy jejího původu na Plejáde, že jo, sedm sester se jim říkalo, sedm nejjasnějších hvězd, které jsou ze země vidět. Jedna z nich je i centrální slunce, že jo, naší galaxie, takže Alkyon. Takže ta archetypální záležitost u té Isis je velmi stará a v době, kdy v těch starých civilizacích už začalo to náboženství se někde prosazovat, tak potřebovali takovou ta komunikace s matkou zemí se postupně začala ztrácet a potřebovali nějaké zástupné božské bytosti, takže zboštili Isis, stejně v Egyptě třeba, zrovna tak jako zboštili Inanu v Sumeru a Ištar třeba v Babylonu, ale všechny měli stejný důvod jakby toho zboštění, být prostředníkem mezi matkou zemí a běžnými lidmi. Právě tam už je začátek těch náboženství, neumím to spojit se, neslyším maminku. Haló, maminko, maminka země sice odpovídá, ale někde jsme ztratili tu frekvenci, tak potřebujeme ty božské bytosti a ty duchovní bytosti samozřejmě nějakým způsobem s náma umějí komunikovat na lepší frekvenci, takže pocitově vize má i někdy i jakby takovým hlasem v podstatě se dá říct, nebo takovou vnitřní odpovědí, my tomu rozumíme, co nám přichází. A proto ta Isis byla spojená právě v těch starých civilizacích s tou zemí a stala se tím archetypálním spojením se zemí. To se stalo vlastně, nebo to bylo vidět i v tom středověku, kdy nastupovali templáři k moci, jakoby, nebo k moci
Oni byli vytvořeni právě proto, aby změnili tu šílenost, kterou tady ta římská církev provedla v podstatě s tím původním učením Ježíše a Máří Magdaly a podobně. Kataři takzvaní albigenský na jihu Francie vlastně ještě tisíc let poté praktikovali rovnoprávnost muže a ženy. Ženy tam vedly mše, fungovalo to opravdu relativní harmonii. A co se stalo? Kolem roku 1100 římská církev vyhlásila proti albigenským, proti jihu Francie křížovou výpravu. Ta trvala 70 let a dočišťování probíhalo další 30 let, čili 100 let vyvražďovali lidi, kteří vlastně byli kteří praktikovali původní učení v nějaké míře samozřejmě Ježíše a Máří, jo, a právě kteří udržovali harmonii toho mužského a ženského principu silné míry. No a ve chvíli, kdy se to převálcovalo, tak právě začala teprve templářská skupina, ta duchovní samozřejmě, vytvářet určitou opozici skrytou, aby převzala tu církevní moc a zase to vrátila k tomu právě původnímu, že v době toho útoku na ten jich Francie tu sílu ještě neměli. Potom, co byli počátkem toho 14. století, myslím 1306, 1308, zlikvidovaní, dodneška se to zachovalo, jak pro ty lidi byly důležitý, že? Protože to byl tenkrát pátek a od té doby se říká pátek 13., že je nešťastný den. Aha. To vzniklo teprve tím, že pátek 13. byli templáři po celé Evropě pozatýkáni. A protože ta církev na to měla dalších 700 let, aby tu historii zmanipulovala, tak my ty templáře dneska známe jenom jako námezní žoldáky někde na severu Afriky, a kteří vraždili někoho. Není to tak, ani tenkrát ty jejich žoldácký vojska měly nějaký stovky maximálně lidí a nikdy nebyly pro ty křižácký války důležitý. Oni spíš byli ochránci cest těch poutních jako takových. Ale to nevadí, tam se ztratilo, tam jsme napřeli pozornost a zapomnělo se, že templáři tady chtěli změnit úplně paradigma vlastně. Ta jejich základní duchovní skupina, iniciovaná kdysi Bernardem z Clairvaux. A mluvím o nich proto, že oni byli iniciátory vlastně většiny katedrál, třeba který dnes stojí na území Francie. A každá templářská katedrála má dole podzemní prostor, kde je svatyně Isis. Většina z nich má dolmeny, ve všech se našly, nebo tam ještě pořád jsou v těch podzemních prostorech ty černá matka boží, se jí říká, že jo? Vlastně ty černé sošky, ať už jsou vyřezávány z černého dřeva, nebo z černého kamene vysekaný, spousta těch obrazů tady funguje do dneška, že jo? Černá Madonna je v řadě kostelů a jsou většinou velmi silný energeticky, třeba původně, co je dneska v Częstochowie, pana Maria Częstochowska, tak bývala na našem území. Poláci při nějakém výboji v středověkém za Boleslava Chrabrého to tady vyplenili a odvezli si jí. A jak tam chodí miliony lidí za ní, že? A to samé, ale třeba u nás, pro mě a pro spoustu dalších lidí, kteří se tou energií nějakým způsobem zaobírají, je Černá Madonna ve Zlatých horách, což je na Moravě na hranici s Polskem. To je jeden z nejsilnějších obrazů Černé Madony tady u nás. Případně ještě Brňanská na Mendlově náměstí, ale ta je za dvojitým sklem. Je před ní ještě jedna kopie, aby ty lidi to neměli tak silný. Tam je to záměr a moc se tam ani k ní nepouští. Ale tyhle tři Černé Madony jsou opravdu velmi silný. Třeba ta Zlatohorská, když k ní člověk přijde a namíří na ní foťák, tak to začne display kmitat. Tam z toho obrazu jde takový příval energie, ale je to tam právě velmi vyhlášený léčivý místo. Tam lidi se uzdravují něco jako Lourdes třeba, že jo. A Lourdes to je to též. No, zase jasně. Místo panenky Marie, ano. Neboli Isis, která tam vystupovala na povrch. A ten, kdo je na to připravený, tak se tam napije vody, opláchne se v ní, meditace, že je naladěný a najednou zahazuje merle, nebo začne dýchat a oči vidí, že uši slyší. A to je přirozený, takhle ta země léčí vlastně nějakým způsobem, když tam to propojení s ní je. A když tam nejdeme zjištně, jo, slyšel jsem, že Karla Frantu to tady vyléčilo, ale mamčo zemčo, naval taky, jo. Já se tady vysachtám a teď jsem zvědavý, jestli odsaď odejdu, no, tak nebo odejdu po svých, že jo, asi nejspíš, když mám nějaký problémy s kloubama.
No, ale maminka země je důležitá v tomhle stupu. Ono je zajímavé, že vlastně ta křesťanská Marie, prostě Máří Magdalena, obě dvě ženy, jsou zatěžkány velkým utrpením. A z toho je cítit, jak ten systém se snažil do toho ženského principu otisknout to, že vlastně je ten, který je, nese to břemeno. Je ten, který má ty povinnosti, ty zodpovědnosti. Je to zajímavé. Sice Ježíš samozřejmě taky byl ukřižován, ale má tu úplně jinou energii, údajně, ano. A o tom by se třeba ještě mohl něco prozradit, ale má tu úplně jinou energii než ten ženský princip, který je takový opravdu zatížen, jako když těm ženám dá na záda to obrovské břemeno, nějaký náročný, těžký úděl. Když to v tom Egyptě ještě to tak není jakoby zaznamenaný, ani energeticky, ani fyzicky. Ta Isis je ještě ta silná žena, která vlastně naopak vysvobodí toho svého muže, zkřísí ho, dá ho svým způsobem. Ona je ta silná z těch dvou vlastně. No. A to křesťanství už to tam nějak jako celý pokroutilo. Přesně, jak říkají, to vidět ten archetyp, jak se přeměnil vlastně tam z té síly ženy. Ano. Do té odevzdanosti, utrpení, ano. Co jí zbývá, jenom tam ano. Sedí a pláče pod tím křížem. Že? No. A nese to břemeno, jakoby. A jak to vlastně tenkrát bylo? To je až natolik velký téma, že já bych možná v této chvíli o něj malinko cuknul, protože ženský princip a příběh Ježíše a jeho bratra a všech těch záležitostí s tím spojený je velmi mnohovrstevnatý a aby to bylo pochopitelnější, tak to potřebuje hodně času. Takže, ale můžeme tomu dát třeba zase nějakou krátkou chviličku zvlášť, protože to je opravdu jedno ze zásadních témat, který ovlivnilo kompletně tuto civilizaci momentální, že? Díky tomu rozšířenému náboženství. Jenom ta podstata je, že to není tak, jak se říká samozřejmě, což ví kde kdo. Nakonec je spousta dochovaných takzvaně apokryfních evangelií, stovky dokonce, které nebyly připuštěny do toho ani základního výběru, protože to rušilo vlastně základní tézy svatého Pavla pozdějšího, že jo, kde říkal, on za nás přinesl oběť a je to vykupitel a teď vlastně si můžeme dělat, co chceme, protože svým způsobem, protože on za nás tu oběť přinesl, že jo, on nás vede dál jakoby tou svojí obětí. No, není to tak, no, samozřejmě. Že? Čili o co šlo tomu systému? No, tímto zrovna konkrétně šlo o to, aby lidé přestali za sebe přijmout odpovědnost. No, protože ve chvíli, kdy mám za sebe odpovědnost, tak je nesmyslný, aby za mě někdo přesně něco tak převzíl, moje hříchy a tak dále. Mimochodem slovo hřích. Čili jakoby ztratili svědomí, ztráceli pozvol na svědomí. Svědomí a asi opravdu odpovědnost pro mě zlepšil nenapadá za své skutky, neboli za svou karmu, jinak zase, když to řekneme jiným způsobem, protože pak jsme mohli udělat jakoukoliv, kdokoliv z nás, tam měl inkarnace, že jo, takže nikoho z nás asi nevýjímaje třeba, ale mohli jsme udělat jakoukoliv, když to řeknu, čuňárnu a mohli jsme se jít vyspovídat a ono všechno bylo v pořádku. Ježíš Kristus, vykupitel, za nás ty čuňárny převezme, vyčistí to. A hlavně, když zaplatíme nějaký obolus, že jo, ty církvy a dostali jsme odpustek a mohli jsme někoho jít zapíchnout a okrást zase znova hned. Jo, a v tomto je vlastně, církev za nás převzala odpovědnost, ale my jsme ji ztratili jako jednotlivci. Já bych řekla, že ona to hodila na toho Ježíše, protože církev se chovala stejně jako ostatní lidi, že se jí to docela i jí osobně hodilo. No samozřejmě. A jak to mě nastavený s těma ženama? O co ti církvi šlo? Tak ono už je známo, že někdy kolem roku 200 začaly být ženy vyručovány z bohoslužeb, že jo, vlastně stály před kostelem v tom třeba Kartágu a Antiochii a tak dále v tom pásu, včetně Říma samozřejmě. Doba, kdy ten mužský princip začal přebírat tu vedoucí roli a tu moc i v rámci toho náboženství nějakým způsobem. A zase je to postupné odtržení toho ženského a mužského principu
od sebe té spolupráce, tak jako je to dneska v tom arabském světě do nějaké míry, že s těma bohoslužbama a tak dále, je to podobné. Takže tam zase šlo o to oddělení té ženy, její síly, zase když se právě tím vracíme zpátky k tomu ženskému principu. Možná může spousta ženám pomoci nacházet tu sílu právě přes ty bytosti, ať už se budou dělat ženských bytostí, myslím, budou dělat meditace třeba z Isis, která je vždycky moc krásná, nebo s Inanou, nebo s Ištarou. Oni mají všechny podobné i magické symboly, vždycky je to osmicípá hvězda. Že? Přesně tak. Takže Ištařina hvězda je vlastně hvězdice do kříže a do toho zase na koso kříž. Že tak možná pak tam můžeme promítnout, jak vypadá opravdu. I sedina hvězda je to tady, jsou zase víc blíž u sebe a je to zase do kříže dvě špice a dvě špice. A to nám dohromady zase pak dělá celý ten kříž v osmi cípech. A to je spojený s Venuší, že jo? Samozřejmě. Venuš je svůj, nebo ženská planeta, Venuš je svůj cyklus obepíše na té hvězdné obloze to, co dělá ten obrazec, projede po 8 letech, protože proto je s tím ženským principem spojená ta osmička taky tímto způsobem odpradávna. I řecký olympijský hry už roku 800 před Kristem do nějakého roku asi 300 před Kristem se dělali, plus minus, se dělali v intervalu 8 let. Pak si řekli, že to je moc dlouho, tak to zkrátili na polovičku, ale dělalo se to právě v souladu s cyklem Venuše, že se scházeli ty sportovci a to byly fakt hry tenkrát ještě velký. No, pak to už začalo být ještě výraznější sportování, než dnešní olympiáda. Už to přicházelo právě postupně k tomu mužskému principu, že jo? Víc zápasit, soutěžit v té úplně základní podstatě. To je právě to třeba, co v tom ženském principu není. Tam není soutěž, tam jsme rozplynutí, prostě jsme součástí všeho a takhle je to v pořádku. Ženy to tak vždycky cítili a nakonec to cítí i dneska, pokud se vyložně nepřizpůsobují tomu mužskému světu. Že? Když si ženy udělají třeba krátkou meditaci na Isis, z Isis, anebo podle toho, kde máme inkarnace, to už pokud jsme byli někde v Mezopotámii, Babyloně, nebo v Sumeru, no, nebo kdekoliv, tam je zase úžasná bytost, která se jmenuje Kuan Yin. No, to je slovo. To je taková kopie Isis skoro. No, anebo i trošku splývá s Maruškou v tom té starosti o děti, o vztahy právě a tak dále. Kuan Yin je vlastně nejúctívanější bytost na světě. To ví málo kdo, protože ono je tady u nás už 150 let. V podstatě je velmi silná duchovní bytost, právě prosazující duchovní vývoj a ženský princip a pomoc lidem. Takže i tady se etablovala velmi výrazně v tom evropském regionu, ale v Asii, nebo právě proto jen i nejúctívanější na celém světě, protože v Asii je hodně lidí. Jasně, no. Jenom v Číně je taková miliarda, že? No. A ona je vlastně původně čínská, dokonce v roce 2004 právě byla na ostrově Putuoshan, kousíček od Šangaje. No, kousíček, 12 hodin trajektem teda na ten ostrov. Ale nicméně na ostrově Putuoshan byl postaven novodobý chrám. Tam je řada asi sedm starých chrámů. A postavili tam úplně obrovský novej a na něm postavili sochu, která je také největší na světě. Takže i vyšší než Socha svobody třeba. A je to novodobá záležitost, je to vlastně víc než desetiletí teprve. Takže čínská vláda vlastně financuje tento projekt Kuan Yin. Vidíte, jak je to tam zase znova nějaké symbioze, se to po té kulturní revoluci zase někam dostává. Takže Kuan Yin je jedna zase Isis, Kuan Yin a další, že jo, to jsou Maruška, kdokoliv. Čili když se vrátíme k té meditaci, tak stačí, když si třeba vybavíme nějaký ten ženský symbol, ono ostatně i pentagram je původně ženský symbol, že jo. Vlastně ten je doložený používání ho asi 6000 let a celý tisíce let jako ochranný ženský symbol se používal právě jenom ženama.
A teprve, až v tom středověku přeskočil do nějaký podoby a magický, začal se s ním pracovat jinak, ale původně je to ženský princip, právě protože pentagram je, nebo ta pěticípá hvězda jako ve své podstatě, je to, co opepíše ta Venuše právě za těch 8 let, vlastně ten obrazec. No. Takže i ten pentagram v té podobě býval právě ženským symbolem. No a když se vrátíme k té meditaci, tak stačí se naladit na některou z těch duchovních, vysokých duchovních bytostí, případně si udělat nějaký ten symbol, ať už kolem sebe namalujeme ten pentagram, nebo namalujeme tu jisedinu hvězdu, nebo ištařinu hvězdu, a jakby se posadíme, nebo stoupneme do toho prostoru, který ta ženská vibrace vytváří. A v té chvíli jsme daleko lépe naladěni, nebo naladění obecně, protože muže bych z toho nevýjímal, šáhnout si na ženský princip je pro muže velmi důležité taky, protože tam jsme ho ztratili ještě o to víc, že jo, většina. Čili v té chvíli stojíme na té ose vesmír, nebe a matka země, ženský princip, a v té chvíli to začíná rezonovat. A tam si můžeme vytahovat, třeba mám-li ženské tělo, tak si šáhnu hluboce, nepotřebuji v té chvíli ani komunikovat úplně s vědomím Matky Země, stačí, že mám kontakt s tou duchovní bytostí ženského charakteru, třeba s tou Isis nebo s Kuan Yin, a ona nám pomůže si šáhnout vlastně pro tu sílu Země. Jo, jestli pojedeme 100 metrů, 500 metrů, kilometr, 2 kilometry a můžeme jít hned teď, že jo. Šáhneme si a vytáhneme to jak ropný vrt, aniž bych to chtěl srovnávat, ale je to zase pochopitelnější, že jo, když se tam něco spustí, něco vyleze ven, tak nám z té země, z té hloubky vlastně do našeho těla vyleze ta ženská energie. A v té chvíli to tělo začíná rezonovat. A pokud mám to ženské tělo, natahuju do dělohy, to je místo ženské síly. Proto obecným trendem po celé Evropě dneska je v lékařských ústavech nebo nemocnicích, pokud má žena nějaký problém s tímto orgánem, tak kompletně pryč, že jo. Jak je ženě po 40, tak děloha tam nemá co dělat. To je dneska program, který se kompletně rozšířil už třeba 10-15 let. Po celé Evropě se šíří zbavování zase té ženské síly preventivně, že jo. Ale ono to vůbec nevadí, protože spousta žen už o tu dělohu přišla, ale v astrální podobě, v tom jemnohmotném těle, etericky my tam máme pořád, nebo teda já to asi ne zrovna teď momentálně, ale ženský tělo jí tam má. To znamená, stejně tu jemnohmotnou energii, tu energii s tou vibrací země, natahuju do té dělohy. A to je cesta, jak aspoň jedna z nich, jak trošičku si šáhnout, ukotvit tu vibraci, tu sílu někde. Jakby, síla není to zase, že budu bořit kameny, že jo? Ale to, ta důstojnost, taková ta vnitřní jistota, že jo? Ten nadhled, to je právě to, co nám umožňuje napojení do té země. A právě ty duchovní bytosti tohoto typu nám s tím velmi pomáhají. A stačí opravdu těch několik minut, 5, 6, 7, jak to cítíme, nepřejíst se, třeba nepřebíce energii. Ale když to budeme dělat pravidelně, tak si na tu energii zvykneme, ona něco mění v našem těle postupně. Je důležité právě pracovat s tou oblastí té druhé čakry základní, z té dělohy, která je v podstatě právě v té úrovni té druhé čakry. Jo. Jakmile tam tu energii budu natahovat, pak si můžu kdykoliv rozšířit do celého těla, pak si ji pustím přes srdíčko, vlastně začnu tu energii, tu sílu země vyzařovat. A ty lidi se ke mně začnou okolní i muži samozřejmě chovat mnohem lépe průběžně. Právě protože ta ženská síla vyzařuje z ženského těla, z mužského těla taky fajn, že? Protože jsme zase napůl vždycky muž a žena do nějaké míry. Máme mužskou část napravo a ženskou část nalevo. Máme i my Češi a Slováci nějakou svoji Madonu. Vidíš ji třeba v Libuši, v Ludmile, svaté Ludmile, nebo v Šárce? To jsou určité archetypy ještě z toho keltského světa, třeba Libuše zrovna. Ono se říká, už je to těžko doložitelné, ale ladím s tím, že to byl název v podstatě kněžky, která právě praktikovala ty ženské rituály, a byla to celá historická řada, která vyvrcholila tou
poslední Libuší vlastně známou historicky, než tu roli převzal už ten mužský svět, že jo, takový tohoto vedení. Čili je to pozůstatek, taková ta ozvěna vlastně ještě té harmonie mezi mužema a ženama. A kdy ještě žena trošku vládla do nějaké míry, nebo spíš vládla v těch úvozovkách, říkala, co je v pořádku a muži to buď převzali, nebo nepřevzali. Že? A to je právě v té symbioze. Nepotřebuji říkat, takhle to bude. Můžeme říkat, ale mně se to líbí takhle, co ty na to, že když ten obraz na té zdi, když to převedu do dnešní, bude takhle víc vlevo, že jo, co ty myslíš? Ten chlap říká, no, já jsem ho chtěl víc napravo, a když myslíš, že na to koukám, tak ono to tak si tak bude. Ono nedarmo se říká, že žena je ten krk, který tou hlavou kroutí trošičku, že jo, když to umí. A myslím v tom dobrém samozřejmě, jo, v té lásce právě. Muži jsou někdy, málo kdy si to připustíme, ale jsou nejistější, že v určitých věcech a vys ty barvy a podobně a zvuky. A. Čili když se vrátím k té naší historii s tím ženským principem, určitě ta Libuše je možnost, no, se jí říkalo Liban, že původně by vlastně její originální jméno keltský, pak se z toho stala Libuška. Je to silný archetyp pro nás. Dá se s ní pracovat v rámci naší země určitě. Řekla bych, že nás i hodně symbolizuje. Že tam to duchovno je na prvním místě. Mm-hmm. A myslím si, že tam může fungovat i právě v tom partnerském principu dobře. Mm-hmm. Protože někdy v těch starých pověstech se jakýhokoliv zdroje českých pověstech se nezachovalo, že by tam byl mezi nimi problém, že, ne, že vlastně ne, ale... Přemysl, který vlastně ani nebyl moc Přemysl, že Přemyslovci vznikli daleko později a to je úplně jiný příběh a mám ho i v té knize 2012 a dál, protože zase rezonuje s našimi dějinama. Je to zase celý podvod, no. Ale byl to oráč, to ano, protože to byl rituální úkon velkých keltských druidů, zasvěcenců třeba, ale nejenom druidů, samozřejmě to je na našem území nebo spojený s těma keltama, ale když si uvědomíme, že po celém světě od Indie až přes Řím, nakonec Romulus a Remus, všechno, co dělali i císař Konstantin, když zakládal nové město Konstantinopol, pozdější, že? Tak vlastně dělali rituální brázdu kolem toho území, který chtěli ohraničit. Tady je posvátný prostor, to je, tady sem budeme chodit s úctou, nebo když se dělalo potom s městem, tak zase se to objelo tím pluhem, vyorala se brázda, aby bylo jasný, tady bude základ, tady jsou energie, vždycky se tam pracovalo s nějakýma energiema, ať už přes bytosti nebo ukotvení do energetického bodu, někde po obvodu toho nového vznikajícího budoucího města. Takže to je, oráč se mu říkalo právě proto, že to byl vysoký kněz, vysoký zasvěcenec na tehdejší dobu, by se dalo říct, a pracoval s tímto způsobem, ne, že by ve stadicích neměl co dělat a oral tam s volkama. Že? Takže to je Liban, Libuše, určitě silný i partnerský archetyp pro nás, pro naši momentální současnost na tomto území. A jenom taková zase zajímavost spíš, co tady vzniklo potom díky těm kanovníkům, kteří se pisovali naše dějiny, tak dívčí válka vlastně je zase podvod. Jeden z těch. Ono, ta dívčí válka v této podobě nikdy nefungovala. To byly námluvy. Ale to je celkem známý, ale nějak se tady pořád drží ty původní, ono to se možná líp rezonuje s těma pohádkama, třeba ten příběh Ctirada a Šárky a je tam láska, a je tam zrada a je tam smrt, že jo, to jsou silný příběhy, proto to drží. Ale ta podstata byla, že vlastně se vždycky dělal ženský kruh a mužský kruh. Udělali se dva tábory a tam si pár dní jakoby naháněli tu mužskou sílu a ženskou sílu a v nějakém okamžiku někdo písknul, mávnul tím praporkem startovacím, oni se začali nahánět a skončilo to vybíráním partnerů a sexem a jinýma záležitostma. No a co se z toho za pár set let potom stane, že jo? Tady to bylo ještě za Keltů v nějakém, než přišli Slovani, 5. 6. století třeba se dá říct. No a kolem roku 1100-1200 už se nahodila první válka vlastně, že to byl zápas o nadvládu mužů a žen, že ženy chtěly vládnout zase zpátky. A pak už se to začalo najednou automaticky tradovat v těch pověstech a pohádkách. Takže zase jenom si pojďme uvědomit, že to vůbec nebylo tak zlý, že naopak to bylo veselý. A někdy docela dost asi. Takže
změňme archetyp šárky vlastně ve svém podvědomí. Byly to hry, sexuální hry, v podstatě namlouvací hry. Že? Tak jako ve všech kulturách, že jo? Mm-hmm. No. Indiáni mají hodně silný namlouvací hry, dokonce se tam děje všechno veřejně, jo? Obzvlášť, když jde o nějaký vysoký postavení. No, to si bojáři. Příklad. Máme ještě nějaký jiný archetypální symbol? Ženský archetypální symbol u nás. To už taky zase to utrpení, to břemeno, to křesťanství, tam že? Už je, ale to je zase rituál. Svatá Ludmila je velmi silná žena. Dodnes je tady v té jemnohmotné podobě, to její vědomí a dá se s ní komunikovat. Čili dá se v podstatě získat dost dobrý přehled o tom, jak to tenkrát opravdu bylo. To byla dobrovolná oběť, to bylo vlastně všechno domluvené a zase pak vzniknul ten pozdější křesťanský příběh o vražedkyni Drahomíře, která ale je doložená křesťanka, to už na dvoře saského krále a pozdějšího císaře Oty, ona byla pokřtěna a byla celkem přesvědčená křesťanka. Ale když se na ně podíváme, na Ludmilu a na Drahomíru, tak oni byli představitelkama dvou odlišných politických stran. Ludmila prosazovala právě spojení třeba se severním Německem, právě třeba s Jindřichem a Otou, císařema. A Drahomíra a její strana v podstatě zase prosazovali spojení s Bavorskem. Jo, a tam se to lišilo, to jako dneska jsme na to zvyklí, když to vezmeme tímto způsobem, tak oni si nešli po krku. Cílem obou dvou byl prospěch českého státu. Kralevic nebo kníže mladý Václav, který byl sice s Němem určen jako nástupce, ale ještě byl nedospělý, tak potřebovali jich pomoc. A v té chvíli tady hrozily spoury v Česku a od různých kmenů, protože ta situace politicky nebyla stabilizovaná. Kníže Václav v té době byl v podstatě zajatcem císaře Oty. A co proto mohla Ludmila udělat? Zvolila, protože byla zase velká šamanka, je to doložena, dělalo zázraky, že jo? Byla to velká duchovní osobnost, tak se rozhodla, že v souladu s Drahomírou právě, že položí ten svůj život jako oběť, aby se udržela ta dynastie jejich rodů, protože v té chvíli teprve se dostali k moci. Že do té doby to je právě jeden z těch zase určitých podvodů, byť některý a velmi významný čeští historici na to poukazovali a poukazují už, že to takto není, tak pořád to tady zase přežívá. Tak můžeme brát Ludmilu jako velmi silnou ženu třeba. Mm-hmm. Můžeme si od ní, jakby se s ní spojit a vzít si tu energii, protože tam je zase obrovský odhodlání, zase svůj národ, svůj nový stát, který ona pomáhala vytvořit. A vlastně ty její vnoučata, oba dva, který milovala, že jo, tak umožnit jim cestu na ten trůn, založit tu dynastii konečně a udržet vlastně tu budoucnost, kterou podle mě velmi dobře viděla. Ona byla velká vědma, jak se píše třeba v těch saských kronikách. Takže nejenom, že dělala zázraky, ale uměla nahlédnout do té budoucnosti. A lidská oběť v této úrovni, ta dobrovolná a vědomá, umožní vlastně do určitý míry změnit energii toho, co přichází, vylepšit tu budoucnost tím směrem, kterým chceme. Dobře je zaznamenáno, že i ty dva Vikingové, Variagové, byli její služebníci, který ona právě tím, když se odebrala do ústraní, tak poskytla Drahomíře k ochraně, že jo, takže byli, a ona ještě, máme to zachované v těch náboženských traktátech, že je prosila, protože ji nechtěli zabít, a ona říká, už to udělejte, to tam je vlastně, že jo. Takže ta síla v Ludmile určitě. A ta schopnost obětovat se pro něco vyššího. Mm-hmm. Pro vyšší cíle, záměry. To je moc krásný, no. Je. Aladine, všechny ty jiné historické poznatky, já to řeknu velmi citlivě, máš zaznamenaný ve svých knihách, napsal si, je možno se tam dočíst? A je možno se dostat na ty knihy, které jsi napsal?
Určitě 2012 a dál. To jsou dvě. To jsou dvě knihy? Jsou to podobně, jsou to dvě knihy, ale kniha a dál je víc kniha o lásce, takže možná se ještě k té lásce taky někdy dostaneme. Částečně. Je to trošku víc návod, jak žít, zatímco ta první nám ukazuje určitý historický kořeny manipulace, které nás ovlivňují, ať chceme nebo nechceme do dneška, tak ta druhá už nám ukazuje taky i cestu, jak z toho ven. No a třetí, ta se jmenuje A víš, a ta se teď teprve dopracovává a ještě nějakou chvilku zřejmě bude. Mám větší výrobní lhuty, tak to je už opravdu o tom poznání těch vysokých zasvěcenců a o tom, jak my sami můžeme měnit ten svět kolem sebe. Teoreticky to víme všichni, že? Ale ty staré návody jsou zase stovky, tisíce let uchovávaný jenom pro přímý předávání nějakých zkušeností, informací v těch zasvěceneckých kruzích, ať už v jakékoliv úrovni. A já si myslím, že právě ten letošní rok přichází doba, kdy můžeme něco pustit, protože to tak důležité, aby to vědělo hodně lidí. Tak nejhorším to někdo zneužije, ale většinou se můžeme v tom lepším posunout a posunout nás jako celek právě. Ať už si budeme povídat o tom mužském a ženském principu, o té ženské síle, o větším klidu a míru na té planetě, třeba o zase pomoci Matce Zemi, o zachování toho povrchu, který je neustále devastován a poškozován. To je všecko tak důležitý vědět teď, ne někdy a ne v jednotlivcích. Dneska potřebuju tyhle informace praktikovat a znát tisíce a statisíce lidí. Přesně tak. Tak jestli dovolíš, já bych se s tebou ráda rozloučila a velmi ráda ti zase brzy pozvu na rozhovor. A taky ti předám slovo na tvoji meditaci. To se nesmírně těšíme. Třeba to bude naše společná meditace. Prosím? Třeba to bude naše společná meditace. Třeba jo. Tak to by taky nebylo vůbec. Žena, muž? Tak uvidíme. Uvidíme, co přijde. Tak jo, těšte se. Děkuju.